nastává situace, že chceme koupit jízdenku. Jsou dva lidi, jeden tu redukci má, druhý tu slevu nemá. Tak normálně jedeme podle toho. Teďka, aby nás to identifikovalo, tak už v tady tom kroku přiložíme QR kód. Jo. Teď vybereme, kam jedeme. Napíšeme třeba Lille. Tak, vybereme datum, čas, tak jako normálně. Druhá klasa, tak, dva cestující, jo. Jelikož já už tam jsem, tak se jenom potvrdím, jdu dál. Teďka to je jakože, to je pasažér 1, to jsem já, když jsem se potvrdil, a tady je pasažér, a tady se objevilo bilet karte Liberté, to zmáčknu, a je to, a jedeme dál, jo, a to už je pasažér 2, takže tam jedeme, jako jsme vždycky byli zvyklí, bez redukce žádný. Jo, tady to rozklikneme, jo, a tady vidíme tu slevu, jo. Tady vidíme, že ten, kdo má Liberté, to stojí 80, a kdo ne, tak 120, no, a pak pokračujeme dál. Takže je to celý a není to nic složitýho.